chce brát. No, prostory, dá se říct, budou nebezpečný pořád všechny. Budou tady nějaké turistické trasy, po kterých by se lidi měli jenom pohybovat. Protože jsou sice vytyčené dopadové plochy, ale ta munice, vzhledem k tomu, že my se tady pohybujeme a tu munici vyhledáváme, tak víme, že ta munice je úplně všude. I tam, kde by ji nikdo nečekal. Dneska to území je zajímavé tím, že si tady člověk může vyzkoušet, jestli je schopen se ještě orientovat v krajině bez vymožeností, jako je turistické značení. To území je velmi lesnaté, 86%. S bezlesí jsou tady unikátní vřesoviště, které svojí rozlohou nemají obdoby v České republice. Jsou to vřesoviště druhotně vzniklá činností armády, protože to byly v podstatě dopadové plochy, kam dělostřelci stříleli munici. Tak, přátelé, 6,5 tuny, odvíjejí se gravitací. Víte proč? Protože tyto nepoty. Tak, obrázky. Televize je tady. Může? Jo. Tak, přátelé, veškerá věrničina je nůzem. Veškerá ta sovětská věrničina dobře. Cházíme se společně na nejutajovanějším místě bývalého Československa, na území sovětských kasáren, které měly krycí název Javor 51 a byly zde úložiště jaderných hlavic sovětské armády na našem československém území. Bylo to vysoce utajené, neboť to samozřejmě nebylo oficiální, neboť dle dohod, které obě dvě mocnosti podepsaly po karibské krizi, vlastně se zavázali k tomu, že jak Spojené státy, tak i Sovětský svaz nebudou mít jadernou munici nikde jinde než na svém území.